Koníčka. Oh, so. Hej, sa. Ahoj, Toníčko. Ahoj. Má nové popkolenky. Celkem 9 loutkových představení pro malé diváky se o víkendu odehrálo na jihu Čech. Do obcí okolo Temelína zavítal malý festival loutky. V Dřítni, Hluboké nad Vltavou, Proti Víně i Týně nad Vltavou se konala nejen představení, ale také tvůrčí dílny, kde si děti mohly sami zkusit loutku vyrobit. Nám se zalíbil vlastně projekt Dukovanské elektrárny přivést malá divadla i do obcí, nejenom do větších měst. Festival původně vznikl na Moravě v okolí Dukovan. Letos tam proběhl již 7. ročník. Do blízkosti jaderné elektrárny Temelín se dostal o něco později. Hlavně máme zájem o soubory s jedním nebo dvěmi, maximálně třemi členy, aby se nám to vešlo do jednoho auta a to jedno auto putovalo po těch obcích. Děti v informačním centru jaderné elektrárny Temelín viděli představení O zlé koze, které jim přijel zahrát Matěj Kopecký s manželkou. Já jsem 7. generace od onoho Matěje Kopeckého, loutkáře, buditele, což zapadá i tady do těch jižních Čech, protože je o Písek, Mirotice, Týn nad Vltavou, je to tento region. Tak radši plá. Ahoj, Matyáši. Ahoj, fak, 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 fak.